Pokud pojišťovna odmítne úhradu, může se pacient odvolat a kam? Rozhodování o výjimečné úhradě není rozhodně libovůlí revizního lékaře nebo zdravotní pojišťovny. Toto rozhodnutí musí být přeskoumatelné ze strany pacienta, a to případně i u soudu. Toto ostatně konstatoval i Nejvyšší správní soud ve sporu o to, zda budou pacientovi přiznány lázně, nebo městský soud v Praze v jiném případu, kde pacientovi šlo o schválení zdravotnických pomůcek na rámec zákona. Je tedy jasně dáno, že proti zamítavému rozhodnutí zdravotní pojišťovny je možno se odvolat. Součástí toho zamítavého rozhodnutí vždy musí být odůvodnění, tedy proč byla žádost zamítnuta, a dále poučení o odvolání, tedy dokdy a jakou cestou se může ten pacient odvolat. Zpravidla se jedná o 15-denní lhůtu a odvolání se podává k tomu reviznímu lékaři, který rozhodl, ten pak postoupí daný dokument svému nadřízenému. U VZP je to krajská pobočka, u jiných zdravotních pojišťoven je to ředitelství. V odůvodnění je zapotřebí popsat, co se pacientovi nelíbí na zamítavém rozhodnutí, jaké konkrétní důvody má, které svědčí o jeho chybnosti. Spravidla tedy bude potřebovat názor svého ošetřujícího lékaře, který vyvrátí námitky revizního lékaře, který žádost zamítnul. Pokud je i odvolání pacienta zamítnuto, pacientová cesta ještě nekončí, může předložit věc nezávislému soudu. K tomu je zapotřebí sepsat správní žalobu, což už není věc úplně jednoduchá, zpravidla je dobré mít zde pomoc advokáta. Není to však něco, co by pacient s dobrou pomocí pacientského združení nezvádl i sám, zejména máli určitou orientaci v právu. Pro pacienta je ovšem také důležité, aby o jeho věci bylo rozhodnuto řádně a včas. Pokud by se setkal s průtahy v řádu měsíců, tak kvůli rychle postupujícímu onemocnění již ani kladné rozhodnutí nemusí pacientovi být nic platné. Právě proto už v procesu žádosti a odvolání je dobré zdůraznit, že stav pacienta je naléhavý, doložit to i lékařským posouzením, tak aby revizní lékař, případně odvolací orgán nerozhodovali v maximálních 30 denních lhůtách, ale pokud možno bezodkladně. Tedy, aby záležitost nebyla vyřízena v rámci měsíců, ale nejpozději v rámci týdnu. V případě soudního přeskumu je dobré pracovat též s institutem tzv. předběžného opatření. Díky němu je možné, aby prozatímně byl pacient léčen, přestože soudní řízení takřka jistě poběží celé měsíce, možná i roky, a aby se tedy to soudní řízení nestalo bezpředmětné.